Mezi Drácovým a Čebínem vznikla předem ohlášená objížďka vlivem nově budovaného propustku. Ten původní byl ucpán a zanesen zeminou, při deštích a jarních táních splavovanou ze zdejších polí. Jak můžeme sledovat podle zde současné probíhající hluboké orby, která probíhala čirou náhodou při naší dokumentaci důvodu objížďky, bude touto orbou na zdejším poli na silnici dost možná zaděláno i na další splachování ornice do příkopu u silnice a propustku, neboť úvrať souběžně se silnicí v podobě 10 brázd po vrstevnici zdejšího stoupání ke kopci Čebínka náhlému vodnímu přívalu a možnému splachování po brázdách oraných od kopce k silnici splachu opět nemůže bránit, i když je orba hluboká. Zde je opět důkaz, že vše souvisí se vším, což v posledních 25 letech je dost často ignorováno. Nejjednodušší oprava propustku byla jeho obnovou a zvětšením průměru propustnosti na úroveň, kdy ho bude možné kdykoliv pročistit, i když bude po několika letech při tomto obdělávání výše položeného pole zanesena zeminou z těchto polností. Oprava silnice by měla být dokončena do konce listopadu. Pěkný den.